Dámy a pánové, dneska se podíváme na další případ na TikToku. Ale má dva zuby, je to jasný, ale na TikTok patří, vstupenku jako splnil. Jdeme na to. Černovlásky jsou pitomí. A zase v obráceně, jo, já mám napsáno v pasu, jsem měl napsáno jako kluk brunet. Nezdá se to, mám černý vlasy na pohnědý, no takový. Spíš mastný než černý, ale dobrý, je no dobrý. Je to jedno, ale... Takový zásek, ale já nevím, co na tom ty lidi na tom TikToku berou, ale to musí být jako kvalita ten model, fakt že jo. Co to je Irby Bass, to nevím, co to je. Jenom řeší zuby a kraviny, ano, přesně, nebude hned dvě, ty blbečku. Hele! A jako, když máš nějaký vizuál, tak ty lidi jakože první, co budou řešit, bude ten vizuál, tak to prostě funguje v dnešní společnosti, jo. To je to samé prostě jak u té Sugar Denchi, že jo? Tam taky každý si hned rejpne do toho, že je tlustá. Blbečku, to si běž říkat k sobě na stream, jo? Podívej se do zrcadla, dej si facku a řekni si, ty jsi ale blbeček, víš? Nevím, ale nevím. Když se nad tím tak zamyslím, tak jako zajímalo by mě, jestli tady pán Tom se jmenuje tady na tom, jestli se taky dívá jako do zrcadla, nebo jestli mu to přijde v pohodě. On vypadá hůř jak já, když se měsíc o sebe vůbec nestarám, tyhle, tak to vypadá mnohem hůř teda. No, čau. Blbečku. Jako, hele, takhle nějak si představuju Ondru Vlčka v aktuální době, akorát že mladšího. To je vychování. Máš hnědou bradavici. Ne, mám černou bradavici. Jen tak mezi náma. A pardon, těch zubů bude pět. Tady je jeden, dva, tři, čtyři. Bohužel, je to rakovinotvorné. Klid, pane, za chvilku nebudete mít čím žrát. Jo, to je pravda, ale už se na tom pracuje. Já do té doby umřu, takže já s tím vůbec nemám problém. Já jsem čekal, že řekne něco takového, jako že jde k zubaři. A on, že do té doby umře, ty vole, tak to, co to je? Kolik on streamuje? Jako v devět večer, jo? Co budeš mojí holce říkat mrtko, tak nemám psát jako mrtka. Ježišmarja, normálně, jo, už se doma těším. A to asi dám nesestříhané, nevypípané. Já si nechám to... nadávat do mrtek, takže jsi taky mrtka. Jak můžeš být takovou mrtkou? Chápejte to, že tady tohle je prostě, tohle je na tom TikToku normální, to jsou běžní lidi na TikToku. No je to takový jako, tak jak máš běžnou prodavačku prostě v Kauflandu, tak tohle je běžný uživatel TikToku, nebo respektive streamer na TikToku. A to tam, když na ten TikTok člověk zavítá třeba ještě v nějakou takovou jako luxusní hodinu, jako třeba v 9 ráno, tak tam vidíš jako jenom Italy. No, tam jako normálně náš český TikTok rybníček se změní v italské impérium. A pak v děcka, co chodí do školy. No. Já si to mám nechat líbit? Proč? To je můj stream. Tak ať mi tam neleze. Taková mrtka, co mě říká mrtko. A ty jsi taky mrtka, mrtko. Bohem. Ty jsi z výměny manželek. Ale tipnul bych si to, že z výměny manželek. S tím, kolik má zubů. Nebudeme se mu za to smát. Trošku ho zrychlíme. Naučte se chovat, mrtky. Uvědomte si, s kým se bavíte, že jsou starší lidi, a ne jako vy děti. Já nejsem dítě, ale stejně jako si myslím, že tak, jak se chováš, ty je úplně to. A to ani, co to tu má? Sabibr? To je jako nějaká pseudoznačka Adidas, když vidím to, ten font, kterým je to napsané. Jako Borec hodně vypadá, že jede párno nebo něco podobného, no. Co jak to, že vím? Že to jsou děti? Ha, jednoduchý. Mají spát už dávno děcka, v devět večer, to určitě. A co, že vím? Viděl jsem toho hodně, ale tohle ještě ne, to já taky. Ale jako říkám, to je prostě klasický uživatel TikToku tady tohle, no. A hlavně streamer, tady tyhle lidi, no. Mluvit prostě, vypadat jak vypadat a ještě nedej bože prostě nějaké edgy keci. To je prostě nejlepší, to je kombinace přímo TikToková. Přesně, dědo, kurva. 100% TikTok. Jo, Daniel, ano, správně. Jo, zdar šéfe, Ace Ventura, jo, zdravím.
Mají spát děcka už dávno blbá výchova. Jo, jasně, v 15 půjdeš určitě v 9 spát, ty kráso. Ty jsi borec. To je. Já nevím, jestli ten bizar na tom TikToku je jako pravidelný, nebo čím to je, že ty lidi se prostě takhle dokážou, a jim to asi jedno, hlavně, že jim chodí růžičky, že se nějak zabaví. Jako mluvíš, ani nic neslyšíme, jo? Normálně. Hele, nejsem cigán. A cigánská mrtko bez zubů, podívej se sám na sebe, Tomáši, teď tě... Ne, to je prostě, on nebude jako Rom, to určitě ne. A on spíš podle mě bude tak neudržovaný, že už je špinavý prostě. Opravdu lituju. No, to mi se líbí ty hluchá místa a to tady jako, víš co... Borec jako to, no. Tak bych tě do zadku, až by se mi roztrhla. Ježišmarja, no mají ty lidi, boha. No ten jo, ten zažil. To jo. Zdar prdelko, jo, nazdar. Neumí se chovat a normálně a rodiče o tom neví, jak se chovají. A borec tady jako se chová jako úplně tak samo. Četl maximálně tak otevírací dobu nějakýho pajzlu na tož Bibli. Ha. To by se zdivil. Kolik jsem toho přečet. Ale jo, to většině, kolikrát bezdomovci bývají jako velmi, velmi jako velice vzdělaní. To není o tom, jako že to, že vypadá, jak vypadá, neznamená, že nečte. To by se zdivil. A hlavně, kolik času jsem měl na to čtení. Víš, za 15 let člověk k mobilu nějak nedostal. Takže to... Jo, takže on ještě seděl. No tak ty už to máš komplet normálně. Ty už můžeš fakt hej, full time streamer na TikToku. Ale ještě udělají haulíčky a máš to komplet, normálně. No. Haulu, moje výbavy, jak u té zvězení. Zkuji to šlo kupředu. Ty krásy. Ale neblokujte všecky, já to nestíhám číst. Zuby, nechceš chceš koupit kartáček na zuby, boha můj. Tady kartáček na zuby neodstraníš, vše sledujících, ale úplně kraviny odstraňujete. Nechte je díkat, ať tam píšou. Co jsi dělal, že jsi byl v kriminále? No to by mě taky zajímalo. Vyznavač tvrdého párna. Komentuje u takového člověka, že se tomu nedivím. Ty kráso. Co jsi dělal, že jsi byl v kriminále? Lumpárny. A byl jsem hrozně moc tvrdý, víš? No. Takže za to násilnění jsi seděl, jo? Jsi to dobře chápu. Asi tak jako to párno, co tam máš napsaný, že bereš. Možná jsem byl ještě tvrdší. Takže bral nebo bere párno. No to jsem to normálně trefiloval, jo. Já mám odhad na ty lidi na TikToku, fakt, že jo, normálně 100% úspěšnost. Ty kráso tohle. Ach, jo. Ten TikTok je fakt zvrácený. Že on seděl 15 let na 3krát? Co to tady milé, jo? A jeden zátak jenom 10,5 let, říkám, 15 let na 3krát. Že on tam nešel jednou, on tam šel na 3krát. 3krát byl ve vězení a odseděl dohromady 15 let. Ty kráso, a pak přijde a streamuje na TikToku. No tak to jo. Tak to jo. Jak dlouho už jsi venku z basy? No vypadá to tak, že 3 dny. Jo, přesně. Zdravím, Teres. Jak dlouho už jsi venku z basy? Teď, 3. trestu, 4 roky, 3,5. Tak to bych tipnul míň. Jsem byl naposledy. No. Ale ono to aj možná dává smysl, víš co, ty vylezeš z lochu, byl jsi tam 3krát, i kdyby se chtěl napravit, tak už máš záznam v rejstříku. No, pak dopadneš prostě takhle, no. Jak to vyjádřit ty marné mozkové buňky? Ano, správně. Jaký jsi měl... Ale jak vypadá je jeho věc, ale není hloupej. No, jako reálně nepůsobí nějak, že by byl jako vyloženě hlupák, ale ten vzhled je jako adekvátní asi nějakému sociálnímu žití, dejme tomu, nebo nějakých sociálních interakcí. A druhou věcí je to, že prostě jedna dávka za druhou. A když chodíš sedět, tak asi nebudeš tak chytrej. Oni by tě nechytli přece ne. Ježišmarja. Já jsem to vyzkoušel možná 6krát v životě, nikdy jsem na tom nebyl závislý. Já jsem prostě lombárny a když jsem viděl, jaké to je, jestli je lepší se požrat, nebo si koupit tam za 5 kilo pětliček s perničkem. Teda lajnu a
3 dny jsem frčel a zjistil jsem, že za další 3 dny mě všechno bolelo, tak jsem to vzdal. A když jsem viděl narkomaný tam u nás, tak jsem si říkal, takhle už tě dopadlo nechci. Když jsem viděl bezdomovce po 7 letech bezdomovectví, tak jsem si říkal, tak takhle s flaškou určitě skončí nechci. Jak ty bezdomovci skončili? Protože jako, kdybych neviděl, že je někde u sebe v bytě, jo, tak bych si normálně na ferovku řekl, že tohle je bezdomovec. Jo? A zároveň k tomu jako feťák. Takže jako jaký je rozdíl mezi tím, jak skončil on, z toho, že odseděl prakticky 15 let za katrem, a těma bezdomovcama? Já jsem dlouho na podpoře po prvním trestu, po těch 10,5 letech. Ale tohleto jsem si říkal ne. Takže jsem nepil, chodil jsem slušně oblekaný, to mám dodnes. Jediné, co mi dostalo, takže jako jsem si nechal opět na dlouhý vlasy, protože někde se musí. Já nevím, ty dlouhé vlasy prostě, ještě když vypadáš takhle. A ty lidi by měli šanci vypadat nějak slušně, i když má prostě v hubě dva zuby. Ale oni to prostě nedělají, protože jim je to jedno, no. Že si tam nasadí takovou roztrhanou čepici, to je úplně, no, úplně takovej ten homeless vibe. Oni se nepřiznají, ale já se vždycky přiznám, protože já nemám proč lhát. Hlavně já jsem tak upřímně blbě naivní, že mě je to úplně ukradený. Co každý říká, co chce, jak říkám. Kdo nechce? Já jsem upřímně blbě naivní, že mi ukradený. No, že to lidi ví, jako že to řeknu. Tak trošičku nedává smysl. Chodit na ten můj stream, tak nemusí. Já tady mám prostě lidi, mně stačí pár lidí, já nepotřebuju 90 lidí. Hele, teď tady je 19, za chvilku tady bude 8, včera tady byli 4 z nějakých stovky a co. Jo, já nemám problém nějakou sledovanost tady řešit nebo nějaké jako věci. Jo. Mně spíš jde o to, stejně najít lidi, s kterýma si rozumím a... Ještě jednou, když tam zmíním ten komentář vyznávač párna, tak to je jako prostě... Mám to. Tak to je lidma, se kterým asi rozumíš? No jak to je? Řešíte tady kraviny. Hele, jak vypadá, je jeho věc, ale není hloupej. Jo, díky Wendy, díky. Hloupej není, správně. No čtení mu dělá problém, ale jako reálně to dělá problém i mý, ale ten tam má jako pár lidí a tam mívám ten chat trošičku rozsáhlejší. Ale na druhou stranu se ho zase musím zastat, protože na TikToku je ten chat fakt jako špatně řešený. Že ty ho vidíš úplně stejně, jako ho vidí ti diváci a ty to tam čteš a prostě kolikrát, když máš třeba špatně zvolené oblečení, ty tam vidíš prd, jako lauter prd. Zimoval jsem na TikToku třikrát nebo dvakrát a to je jako fakt otřes. Ta aplikace je fakt otřes. Nesmí si člověk nechat Wendy? Tak... Člověk si nesmí nechat Wendy. Píšu si do poznámků, ukaž to, do poznámek, kde to tady mám. Za to máš u mě follow. Normálně sledovačku. Ty kráso. To je normálně, streamer ti dá follow, to je normálně, z toho máš Vánoce ještě 4 roky. To si zasloužíš. Rodiče jim nechají mobily. Mobily s oběma tvrdým. Kámo Honzíku, ty se nevzdávej a konečně dostuduj, že je to třeba. No, kolik ti je, 22, 23? Tak dostuduj tu základku, prosím tě, protože tohle vidět z hlediska češtiny, boha můj. Ale to teď neřeš, hele, někteří už mají 17, hele, já jako dítě, kdybych se dostal k TikToku tenkrát, kdyby to existovalo, tak my jsme dělali jiné věci, jo, chodili jsme se koukat tajně na video přehrávač do ložnice nebo do obyváku, když naši byli v ložnici, opatru, víš, oni si tam frackali a my jsme tam nenápadně, jo, a my jsme tam prostě nenápadně co dělali, no koukali jsme na porno, že, to je jinýho, videokázatě 8. bomby. No my koukáme na karate, no, teď tam máme zrovna Čeky očená, no, a tam už byly kurby a něco všechno. Takže, to taky to naštěstí nikdy nedělal, ty kráso, to jsem fakt naštěstí nikdy nedělal. Naštěstí naši neměli nějaké takové kazety, jenomže v době, kdy já toto, tak to byl přesně ten přelom, kdy se přecházelo z VHS na CD, DVD. Já si ještě pamatuju, kdy naši měli kombo, kdy to šlo přehrávat CDčka, i VHSky normálně, jo? Prostě oboje. A dalo se to dokonce z té VHSky nahrát na to CDčko. Ty kráso. To byla závislost na sexu. V pubertě samozřejmě. Popíče vypadal běžný den ve vězení. Normálně. Podívej se na YouTubečko. Dneska to tam máš. A navíc... To ale jako výslovnost má dobrou YouTubečko. Jako to...
Podepisoval jsem papír. Už se těšíš do práce. Kromě, říkal, vlastně, že na podpoře co bavit. No. Rozumíme si, fandičeko. Jo, jasně, no. My si rozumíme, to je pravda. Každý mě si přidám. Nemám v tom problém. Vy zajímalo ten jeho Robertek, má. To, na to jsem zvědavý. Tebe taky rostíč. Přidal jsem si tě, jo? Na sledování. Jako zdravo, postupně to, odpovím. Jako... Ten to tam rozdává ty sledovačky, normálně. To já nechám točit všechno. Každý měl něco v životě. Se těšíš do práce. Kájo! Tak tobě zruším sledovačku normálně. To není možný, ty se vždycky ukážeš takový nesprávný okamžik. Před chvilkou tady měla být, jak jsem nadával. To jsi měla k něj sluchátka, hele. To stalo za to, věř mi. No. Jako, Kaja, dáš mi na sebe kontakt. A proč neodpověděl na to, jestli se těší do práce, mě by to zajímalo. No, to ne, že? Sýpa tenhle člověk, já to trošku čku, to prostříhám. Hele, chovejte se slušně. Tak. Kačko, ty by si stála za hřích, jo? Tady píše nějaký fandíček o ovc. Ne, jako je 9 hodin, jako jo? Neřeknu, že to mě nebudíš. Ale to je blbý. Buďte normální, nemůžete hned takhle jako na každou prostě vjet. Jo, tebe... Dobrý, a ty jsi tady prostě před 10. hodinou normálně nadával lidem do mrdek. Jako v pohodě. A tady Boris prostě, když řekne takovouhle jako narážku, tak to je najednou za hranou. Ty krása. Big whale, jo, tebe... Ne, to je přece trošku jinak, ne? No tak s tím s tebou souhlasím, ale jakože trošičku nedává smysl to, co jsi řekl předtím. No, já bych vás nezbil. Já se ti nedivím, že se rozčiluješ. Proč? Však já vás bráním, holky. Však vy jste kamarádky. On grizne ty chlapy, grizne. Aj, aj, aj. A sorry, já musel. To někdo ve vězení? Ne, ale chtěli, zkoušeli to, takže... Kdo soprý, jestli ho někdo vaknul ve vězení? Pačka, dva zuby venku. A no, z toho nemá zuby, jo? Jako žebrano. To se někdy stává. Ty jo, už jsem myslel, že jsme v moderní době, ale tak vězení je vězení asi, no. A už jsme u toho Robertka, jdeme na to. Máš umělý péro na stole. To jsem vytáhl ze skříně, to není moje. Jo, to říká každý, kdo to má ve skříni. Jo, jinak je to Arnošt. O, hlavně, že jsi to pojmenoval. No ne. Dobré, OK. I got this point. Mějte se, Tome, jo, pohodě. Teď nedělej často Kaje emise, jo. Ani nebolí spodek, Tome. Ty moje, tak to jsi zabil. Teď jsi to zabil. Jo. A už to tam máš a normálně splňuje další podmínku toho cigáro v ruce na streamu. Ano, je to tam, nebo doufám, že to bylo cigáro. No, hej, tak já myslím, že já budu házet vtipy, ale ty jsi to teď úplně rozjel. Úplně bezpečně. Jak se ti pracuje přes zimu? Hádám, že je to náročné. Jo, je. Podívej se na ty videa, co tam mám. To je brutus. Ať je zima nebo prší, ať je leto nebo mráz. Prostě vždycky u popelnic uvidíš nás. Tak on jezdí buď s popelářema, nebo vybírá popelnice, co nebo potom daleko od pravdy. Je to tak? Taká já ho tam chce, už mě začala sledovat. No, ona ho chce pořád, víš, to je, ona je totiž většině nadržená a ona se chytá, jak se říká, tonoucí stébla, víš. Jako, hele, ukážeš hlavičku, takhle, a ona ti ho uruje úplně. Chápeš? Dobře. Pane Tome, dobře. To je story normálně, kterou jsem musel doma. První jsem chtěl přeskočit, ale pro ty kudumé působí zajímavé. Představte si, že nějaký frér jí dal žádost. Ona nevěděla, že si má zkontrolovat prostě profil, komu to vlastně přijímá nebo nepřijímá. Ona mu přijímala žádost na tom Facebooku, že jo, teď on jí napsal na Messenger, jo, že je moc hezká a že by chtěl vidět její fotku, ať mu pošle poprsí. To je normálně klasika tady toto, to je normálně klasika, co slyším, ty kráso. A pak pošle jako dik. Ona mu poslala ty pomeranče, rozumíš, jo. Samozřejmě, já to mám zesynchronizovaný, teď koukám, říkám, ty vole. Říkám, no počkej, já ti dám. Ona došla, říkám, jsem telefon. A nic, jenom si stáhnu moje fotky. Ťuknul jsem na to, říkám, no počkej. Vytáhl jsem si moji fotku, nafotil jsem Arnošta, šubotám. Říká, a teď on, co to je? No a tak... Kdy ten Arnošt je teda co? Vytáhl jsem si moji fotku a nafotil jsem Arnošta.
Spodek si chtěl taky, ne? Chápeš, jo? Ona mu poslala vrch pod prsence. No a já jsem tam poslal toho Robertka. No, aby si myslel, že je babochlap. Hele, ve vteřině byla zablokovaná. Jo, už s ní najednou komunikovat nechtěl. Tak, a od té doby klid. Takhle to dělám s každým. Jo, a oni si to rozmyslej. No. To. A počkej, ten nenarazíš potom na jednoho, tak to nevětší, tak to do tebe jdu, víš co, pozor na to. Dneska nikdy nevíš. Prostě takový je život. A teď to začíná nabírat na obrátka. Teď pro tenhle příběh začíná nabírat na obrátka. Dokonce i baterky značky Duracell, no, to jsem řekl reklamu, pardon. Jo. To je v klidu, to není vrané nějaká reklamu. Proč pedofil? Nemusí být pedofil. To není pedofilie. Hele, mě je 48. Jo. Jí je 20. Nebo bude 20. Je moje 48 a jí bude 20. Bude. Jo. Je tam téměř... Tam je 30 let rozdíl, no řekni to na plnou hubu, jí je 19, bude jí 20, že jí je 19, to je 48, to je skoro 30 let. Je tam určitě, tam je 30 let rozdíl, jo, ale prostě 18 jí bylo. Ukažte mi, kde v zákoně platí v České republice, jo, že bych nemohl mít sexuální poměr s 20 letou nebo s 19 letou dívkou, když mě je 48 let. Ta dívka musí být závislá, ty vaříš, nebo já nevím. Reálně, anebo jakože možná je to, protože vemte si, když tobě bylo 20, tak ona ještě lítala fotrovi v pytlu. To, co ještě, to ani nelítala fotrovi v pytlu. Teď vám něco řeknu, pánové a dámy. I kdyby mě bylo... No, ve své podstatě možná fotrovi už v pytlu mohla lítat. Když vezmu těch 9 měsíců navíc, tak to už jich bylo 20, no. 99. Ne, vlastně ne, když mu bylo 20, tak to je 18 let, takže jí byl jeden rok, tak. Co normálně, matika poráno nematikuje. Let, třeba obrazně, nebo jí 105. No, a měl bych 19 letou slečnu a normálně bych s ní pohlavně, že jo? Tak to není... To si myslím, že se budeš rád, když staneš z postele, nebo že na to, aby si tam na ní skákal. Trestné. Nebo na tobě. Je to dobrovolné. A tady jsme u toho, že dobrovolně to je. Jinak by mi tady rodiče nevozili a neodváželi a jinak by asi za mnou tolik nechodila. A tak dále, tak dále. Někdy se ty... Když mi tady rodiče nedováželi a neodváželi, to zní hodně divně. To zní hodně divně. Tady rodí, ale mně to funguje a to je důležitý. Kamo, to je jinačí bowler. Normálně, to je jinačí bowler. Mě by zajímalo, jak ta buchta vypadá. To tak fakt, to fakt ne, to funguje. Ne, nebudu nic říkat, neboj. No, pozdě. Asi chce vašeho ptaku jo? Ještě raz zkušenýho. Krás, co to, když... Pačkej, on ty zuby, co nemá v puse, má na péru, to je jasný. Já se třeba zasměje, viď? No, vidíš to, 48 roku a mám mladou holku, no, co jako. A můj šéf má 50 let, že s 50 letou je ženatý, jo, a teď se bije do hlavy, že mu dá jednou za měsíc, no. No počkej, v 60 to potom ocení, že to bude aspoň jednou za měsíc. To ti asi neukáže. Čau, bez zubko, bože můj. Já Fialovi nemám rád. Jana Vaničková, zdravím, zdravím, já tak teď zdravím. Jak si čistíš zuby, zubnění zase nepotřebuje, že jo. Daniel je frér, super. Kájo, bloduješ. Však aspoň se zasmějem. Mé druhé já, jmenuje se Krvin. Erwin, jo. Kája. Se líbí, jak normálně má vyhryzané tady to dásno z toho zubu dole, ty krása, to je normálně masakr. Že umím anglicky, to je dobrý. To může být takový hajzel, který vyžaduje fotky. Jo? Jo? Ty zuby tam prostě pořád lítají dokola, tady toto. No to je. To chci já naložit. Hele, já ti ho klidně půjčím, jestli chceš. Hele, poslechni si. I vrčí. Pecka, že? Já se radši neptám. A tady bych to tím pádem ukončil. Nepotřebujeme si tady ukazovat takovéhle věci.
asi do toho hryže a potom to zapíná, nebo nevím. Každopádně to bude z tohohle videa všechno. A nezapomeňte, když vám je 48, tak si musíte najít 19-letou buchtu, jinak se budete v 50 bít do hlavy, že máte 50-letou přítelkyni. To je prostě bizár toto.